Ahoj. Ahoj. Už jít dál? Ano. Jak se máš? Ujde to. Slyšela jsi o tom Zemanovi, jak zemřel? Ho někdo zabil takovou hnědočernou pistoli. Ještě ne. Ne? Ne. Co to má znamenat? Tohle? To je jenom... No právě takovou to ho zabili. Nevíš, že tam náhodou něco? Jestli jdeš policii, tak tě zabiju. Ne, v pohodě, já to nikomu neřeknu, ale nemusím vás to dělat. Je zima. Není, však... Koukni se sok. Však sníh, jo, tak to bývá... O Velikonocích bývá krásně, rodí se mladá dátka a já nemám nachystané vajíčka, mám ti dát nějaký dárek? Já jdu do hospody, ahoj. Jo.